Věcí tady, to je zas věcí. Ne. Ne, ne a ne. Možná budeš lepší, než ty máš taky weapon zoom. Ty možná budeš lepší ve finále než moje slagovací sniperovka, čiče. Fire Rapid, Tidior, tak ne. Tidior by nešlo. Kde jsi? Tidiory neberem. Se mi to tady začíná trochu plnit. Moment. Moment. And we have a winner. Končetina. Jsem chtěl vlastně vyzkoušet, co si začal. Tak se nepřekážíš, jo, máš hvězdičku. Ne, tebe jsem nechtěl určitě vyzkoušet. Jsi taky Tidior. Tidiory nemáme rádi. Head. To nechci.
poslední končetina promila. So many limbs. I can't wait to try them out. Come on back. Kde mám tady auto? Mám ho někde tady, u sebe? Až tady. Že to by nemuselo být až, kdybych to vzal možná s kratkou. No a za chvilku budeme mít další level. Se mi to líbí, tak se mi to líbí. Vypadá jako kdybych tady něco nechal. Zajít, když už jsem tady, ale... Hra by se zase mohla rozhodnout, že mission failed a... bych asi dostal infarkt. Ale, z tebe bude opravdový chlapec, nebo ještě něco chceš? Yes, these limbs are clearly the best. Humanity, here I come. Hi, I'm human. I eat food and desire things. I'm in credit card debt. I have a wife for whom I feel nothing. Yep, yep. To a realization. I now see that humanity doesn't come from wearing clothes or having a face made of flesh. On Pandora, humanity means trying to kill other humans. Yeah, dobrý. So die! Na Pandoře plí. Lidství znamená zabíjet další lidi. I can't wait to eat food. Jo, on je na 31. úrovni taky, kamarád. Takže... já sebou samozřejmě nemám svůj Corrosive Cloud, dva. Redundant Fiber. A ta zbraň má naprosto nesmyslné statistiky. Musíte zjistit, co ta zbraň dělá sama. Od sebe. To prostě ji vyzkoušíte a zjistíte. Thank you. Yeah.
ty nejsi Fast Travel Station. Welcome to the Circle of Slaughter. Moxie has reprogrammed me for tournament hosting and sexual innuendos. You could almost say she increased my hard drive. Flirtatious eyebrow raise. Circle of Slaughter, Hyperionskej. Mě ale teď tohle tolik nezajímá. Co tu máme? Rubberize Tesla, ne? Lopt Tesla. Nebo muset vyrazit do Sanctuary. Co seš ty zač? Má scope, červí, jakou má damage, já tě budu muset testovat. Mimochodem, postoupili jsme, samozřejmě. Nejdřív tady vyřeším ještě nějaký ty badass tokeny. Ale postoupili jsme, to je to, co jsem chtěl hlavně tady. Buď tě testa, nebo tě rovnou prodám. Já tě rovnou prodám. Nebudu tě ani zkoušet. Tak, ty si ten dál... Slack. Ten fire rate mě tady prostě... Já už high power jednu mám. Ten fire rate mě vadí. Tady to je moje nová high power. Tohle je moje nová high power, tak proč mám tady tebe? Guns! Glorious guns! Že by ještě jinak. Je menší, ale hezký fire rate, Vladov, ta bude držet, tebe chci. Ty máš si mnohem slabší než ta má existující, ale máš mnohem větší fire... Ne mnohem slabší. No, máš dvojnásobný fire rate, větší burn damage, malivan ještě k tomu, což je taky výhoda oproti Hyperionu. Jo, to znamená, že co nechci, tebe nechci v tom případě, budu mít novou slegovou sniperovku. Tebe. Jop. To se hned pozná fire rate. A to samý bude, ty jdeš dopryč, ty jsi moje nová fire damage. Moje corrosive, moje shocking, můj nový slack, můj nový high power. Ukládám, že mám lepší, ano. Zajímavý, tenhle je bílej. Ten druhý je zelený, oba dva na stejnou úroveň, ale stejně ten, co mám na sobě, vyjde líp. I když má menší elemental resistance, pravda, ale jako štít. Amplify 3000. Amplify, vidím dobře. Menší M damage, ale 3000 amplifier. I když už amplify, tak a mě zase víc zajímá, než i když ta kapacita to je. Když říkám, no i když amplify, tak spíš dám přednost té stovce toho M damage, než té kapacitě, no.
Homing a Rubberized. Homing bych ještě bral, ale takhle dlouhý fuse time. Sex. Tak, pryč odsuď. A zpátky do Sanctuary. Máme tolik věcí, že už pomalu nevím, co s nima. Pytle, tady není nikde fast travel. Tohle není fast travel, tohle je podle mě jenom New Just, ne, tohle nevypadá jako New Just Station. Já teď tady nebudu zdržovat tím, že půjdu pěšky k nejbližšímu nějakému autu, takže já se tady rozloučím a příště se ozvu až ze Sanctuary.